První polovina 90. let. Byl zrušen trest smrti. Kauza takzvaných orlických vražd šokovala veřejnost. V Orlické přehradě nedaleko Žďákovského mostu našli policisté sud s torzem člověka. A stala se jedním z nejzávažnějších kriminálních případů polistopadového Česka. A kdyby se nestala ta věc se zdravotním stavem pana Kopáče, tak kdo ví, kde to všechno skončilo. Až na dno Orlíku. V pátek ve 22 hodin na CS Mystery.